Kaďa, já fakt furt ještě obrovsky čerpám z toho, co jsme si spolu, co jsme procházeli, o čem jsme se bavili a tak. A tak teď, kdy už jako spolu nejsme v tom kontaktu, neprobíráme to a tak teď to jako aplikuju do té praxe, do toho života. Jakože fakt reálně. Ale já to vlastně jako už vůbec neřeším, jak často přispívám, nepřispívám. Včera jsem si zrovna říkala, tyjo, já přispívám nějak pravidelně a pokaždý to je prostě úplná bomba. No, jako je to makačka, ale je to makačka jakože v dobrém slova smyslu, jo, že nebrečím tady na koberci, jak je všechno v prdeli a že se mi neplní to, co si přeju, ale prostě zvednu ten zadek a jdu to dělat a bojuju s tím ve stylu nebo ve smyslu týho postoje a zároveň prostě fakt mám pořád v hledáčku v tom, že potřebuju to vybalancovat, že teď jsem měla 4 týdny nebo 4 víkendy za sebou workshop a teď vím, že potřebuji prostě 2-3 týdny fakt jako pauzu vypnout, zregenerovat se a tak a takový ty bomby za sebou jako dobrý a přineslo mi to hezký peníze, vydělala jsem si dokonce na nájem, což jako wow, poprvé. A když se podívám na svůj čerstvě založený podnikatelský účet, tak jako za 2 měsíce, co mi tam přišlo za peníze, to bych si prostě vůbec nedovolila představit. A na to, jo, třeba před půl rokem bych ti řekla, no, tak a jako, jak ty peníze tam, jako, kde se to vezme? A no, a zároveň zase je to o tom, že OK, dobrý, ale já se teď prostě potřebuju odpočinout. Jo, potřebuju se sklidnit, nabrat síly, vyčistit si hlavu a tak.